Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Distant Stars. Na začátek výběr tradice. Já jsem tady koukal teďka lehce na to a z těch obou věcí, jo, mimochodem, v té druhé sérii za Human Stellar Republic, tak tam čekám, nebo čekal jsem dlouho, než se mi zase objeví ve výzkumu Assist Research. Což bylo ve výzkumu a je to technologie, která vám umožňovala ty vědecké lodě, které už pak v určitý fázi hry jsou nepoužitelné, nepoužitelné, ale nevyužíváte je tak často, tak je umožňovala využít na něco praktického a to, že byly u nějaký planety kolonie a zvedali output, tedy výstup vědy. Že pomáhali s výzkumem, v podstatě těm vědátorům, kteří jsou v těch laborkách. No a ono to je v tradicích. Ono to není technologie, ono to je v tradicích. Takže to jsem čekal zbytečně. Dobrý, tak to je jedna z možností, kterou můžeme zvolit. Což si myslím, že do začátku jako hry to není úplně ideální, protože vy potřebujete vlastně všechny ty svý vědce, a že jich nemůžete mít zase moc, na to, aby objevovali systémy, že jo. A těch systémů tady máme spoustu neobjevených, takže my je potřebujeme a nemá cenu, aby nám seděli u planety a pomáhli zkoumat. Takže to si myslím, že je zbytečný teďka. Další věc je tohle, což nám přidává jeden výzkum nebo jednu alternativu nebo jednu možnost další na výběr při zahajování nového výzkumu, což je super. To se hodí, je dobrý mít vždycky volbu. A občas se stane, že jsou tam třeba tři věci a ani jedna z těch věcí není zajímavá nějakým způsobem, tak je dobrý to mít rozšířený trošku. No a nebo pak můžeme vzít tohle, což nám zrychlí stavení v loděnicích a zrychlí nám to stavení budov. Takže já se teďka rozhodu mezi těma dvěma věcma. Jedna, dvě. S tím, že teda... samozřejmě možnost je další adoptovat další tady jakoby tradici, ale to je... asi nesmysl, je dobrý teďka už pokračovat v jedný z těch dvou, ono je nejlepší pokračovat v jedný a získat ten perk, že oni jsou docela silný ty perky, ale já jsem to rozdělil takhle, protože se nám zrovna hodilo třeba tohle, zvlášť to prozkoumávání, to do začátku je docela fajn, ale pak už je to slabota, jo, podíváme se, co je dál, co nám to dál nabízí, tady nám to nabízí 25%, jo, v případě, že bychom pokračovali, 25% zisku zkušeností pro vůdce, a zisk Unity rovnající se 3 měsícům produkce, kdykoliv je nová technologie vyzkoumána. Oh. Takže my máme za měsíc 11, takže 33, kdykoliv vyzkoumáme novou technologii. Samozřejmě to se bude relativně zvedat, což je docela jako dobrý. To není špatný, ale je to až za dlouho. Ale to jako není špatný, to je dobrý, vylevlujou. Co máme tady? Údržba lodí minus 10%, a takže bychom získali teoreticky vlastně nějaký tady ship upkeep je to na tohle, jo, v obě, energy i minerály, v případě energy by to bylo nějakých 1,7 v energy a v případě tohle by to bylo 2,3, 2,4, ok, to by šlo. A tohle to je building upkeep and starbase upkeep reduce. Takže údržba budov a údržba těch stanic vesmírných minus 10%. To jsou jako dobrý věci. Pojďme na tohle. Mně se líbí teďka tahle možnost výzkumu a pojďme pokračovat v tomhle tom. Tak jo, na Adnoru si můžeme zvolit nebo upgradeovat budovu, což jsou minerály. Já doufám, že jsem nechtěl stavit něco jiného, protože teď fakt nevím. Zase, klasika. Nevím, upgradeujeme. Počkej, vy jste tady. Co tady děláte? Proč tady jste? Zůstaňte tam. Je tady někde ještě něco na bojování, kromě tohohle? Eater Drakea? Asi ne, co? Víte, co já bych možná vybudoval? Jo.
konstrukční loď. A jich mám málo. S tebou teda... Že bych upgradeoval tuhle stanici. A to je zbytečné. No, zbytečné. On to není nikdy zbytečné. Ale máme malý kapacity. Nechme si to. No, tahle korvata je docela poškozená. Pojďme zpátky. Tady nás nic nečeká. My máme tohle. To je kde? Tady. Ty kráso, to je na prd. Ajajaj. A jo, tady máme toho vědce, že jo. Ten tam jede už, dobrý. Tady jsme se rozšířili, to je krásný. A podpoříme trošku vědu, všechno to postavíme, tak. Jo, já jsem toho věce stáhl odsaď. Dobrá. Pojď sem. Tak. Máme hodně influence. Takže... Vždycky klikám sem, že jsou tady ty edikty. Furt nějak nevím, co to je to Ethics Shift Chance. Ethics Shift Chance. No, Shift je změna, Chance je šance, že? A Ethics jsou etiky. Takže my máme Ethics tohle 100. Takže šance na změnu tohodle asi předpokládám. Ale já to nechci změnit. Šance na pirátství 21%, to je docela nebezpečné, nám začnou tady brzo... Brzo nám tady začnou piráti. To je tem, že jo, tem, ne, jo, tem, ok. Na temu postavíme to, ne, tohle, Disruption Field, za 200, no, za 200, investici takovou velkou do obrany, do potenciálního útoku od nich, od Rolifu, budeme říkat Rolif, mě se to nechci vyslovovat celý, od Rolifu. No, zatím to necháme být asi. Ty proskoumáváš, dobrá. Nudí se někdo? Jo, ty se nudíš. Proč se nudíš? Zkoumej. Vy se nudíte. Vy se opravujete. Dobrá, ty jsi tady a zkoumáš. Ne, pluješ, jedeš. Letíš. Ne, zkoumáš už, dobrá. Unášíme nějakého vědce asi z planety, mám okej pocit. Tam byl ten úkol. Tohle se nám bude to kolonizovat, dobrá. Hele, tady můžeme postavit už rovnou mining network. Technologie je vyzkoumána, to je hezké. Defense, army, damage, dobrá. A naval capacity. Potřebujeme to, úplně asi ne, co je tohle to? Planetary Capital, to se hodí, to potřebujeme určitě. Empire Minerals Production, to je super. Fleet, ani ne. Pop Growth, to je docela fajn, ale tohle to je, myslím, že ložený, tak. Výborně, flotila opravena. Tak, únos úspěšný. Naši agenti úspěšně unesli toho domorodého vědce z Pollen Cloudu. Jeden z našich pozemních šatlů zachytil jeho auto, jak se vracel domů z práce pozdě v noci. A v podstatě jako zneškodnili to auto. S EMP výbojem. Ha! Takový EMP výboj, tam lokální místní někde na předměstí. Vědec byl dočasně paralyzován. A přivezen v šatlu. Zatímco jeho myšlenky, nebo jeho vzpomínky na jeho bodyguardy byly vymazány.
My jsme docela sebevědomí, nebo věříme naší schopnosti, nebo věříme tomu, že ho přesvědčíme, aby tohle dobrého věce, aby pro nás pracoval. Excellent! To je všechno? Není ještě nějaké jako... Hele, kolik máš level? 4, to už můžeš udělat tohle, ne? Rutín. No vidíš to už můžeme udělat. Tak už jsme tady, jak to uděláme. Možná můžeme i tu čtyřku tady. Akční hudba. System surveyed. Oh, tady trojhvězda. Tady druhá trojhvězda. Construction complete. Co jsem postavil tady? Jo, tohle. OK. To by si spíš hodilo tady, protože na tému mám zaparkovaný lodě, co? A tam chci ale postavit něco vojenskýho, co pak je tohle? Edikt skončil. OK. Map the stars. 2500. Jo, to dáme znova, hele. Máme na to. To je drahý, to nechci. Pojď na tohle. Tady jsou po dvou, že jo, všechno. To je tak pitomý. A my půjdeme tohle zabrat. Planeta je... 20%, 15%, to je naprd planeta. Výzkum... Powerplant 2. Paráda. Tak. Chtěl bych to trošku zase vylepšit naši flotilu. To by bylo fajn, ale vezmeme lasery. Modrý. Nebo... Máme červený. Asi jedno, ne? To jsou stejný. Červený a modrý. 6 až 16 damage a 2,15 průměr. Není. Lepší. Modrý je lepší. OK. Minus shield plus armor. Není to obráceně? Ne. Minus shield plus armor, to je stejný. OK. Mám už to všechno vylepšený. Potřebujeme novej... přemýšlím, že potřebujeme novej ten power. Toho potřebujeme docela dost, ale... Dáme tohle. Tak, už na to bylo zbytečný, protože to odemyká další. Počkej, co skončilo? No jo, to je ono. Je furt to stejný. Dobrá, ježišmane, jsme zase v mínusu. OK, co se zase děje? Opuštěný zábavní park. Jo, to je tahle anomálie. Is it like place where you would take your... No prostě jsme objevili nějakou mimozemskou budou opuštěný zábavní park, což nám přidalo docela dost vědy. To je paráda, tohle to zkus vyzkoumat ještě. To by mohlo být docela easy asi, ne? Pro tebe rutín. Hezky. Tak. Ty se nudíš? Si kupme devítka mývala. Pojď tohle zabrat. Bych potřeboval zase levnější vytváření těch zabírání těch sektorů. Co ty děláš? Ty se taky nudíš. Tady seš. Všechno zase po dvou. Zase všechno po dvou. To je prostě... výborný. Není tady nějaký multi ten? Není tady žádný multi ten, okej. Okay. Že by tam bylo víc... surovin na jednom objektu. Není. Tak co uděláme s tebou?
potřebuji objevit ty Aurelia a Living Metal a tady další Aurelium, bychom mohli obchodovat s těma. To jsou zácní plyny, ne? Tohle, nebo co to je? Jo, terafodní ty plyny, ok. Hele, pojď zabrat dvě, tak, a na Adnoru můžeme upgradeovat tyhle ty věci, paráda. Tady ještě ne. Ten Betarian bychom taky potřebovali už vynalézt. Výborně, kolonizovali jsme planetu, hvězdné vzory. Poslední záznamy senzorů ukazují, na Sibanu ukazují hvězdu, pravidelně pulzující hvězdu. Ale když se posádka Divinduru dorazila na místo, tak tam nebyly žádný data, které by toto podporovaly. Zatímco většina posádky se shoduje na tom, že se jedná o poruchu senzorů, Jargim Den Vatrak toto zavrhuje a říká, že objevili podobně pulzující nebo něco emitující nebo vzory emitující energii jinde a nyní se obává, že se děje něco divného hvězdám v galaxii. Do mapy zaznamenal nejbližší zasaženou hvězdu. Musíme na to přijít. Je to chyba senzorů. Musíme na to přijít. Ok, old reading. Oh, jsem si nevšiml, tady jsou... Oh. Ha. Jsem si nevšiml, že tady tohle z toho. Go to, tak jde. Eskont. Výborně, to se přiblížíme zase přesně tam, kam chceme, takže pojď. On se teda nějak přímo tady... Go to change the research. Ok, dobrý. S tebou, kamarádičku. Jasně, zkoumej. To víš, že jo. No to už můžeš rovnou postavit tady, protože tady jsou jenom po dvou. Ale parádna. Parádna? Paráda. Výborně, technologie, afterburners, tak. Můžeme destroyery. Můžeme destroyery. Nebula, ale my nemáme žádnou nebulu. Ale odemyká to tohle, což je dobrý. Tady není žádná nebula. Žádná mlhovina zde není. No! Mně to připadá docela mlhovinovitě. Asi to není ono. Nebula block outside sensors. To vypadá jako nebula. Takže tady bychom mohli postavit tohle. Ale to je možná stavěný... Tady ne, uvidíme, to vybereme. Jasný. Je to anomálie. Víte, jak je spousta těch anomálí, tak to člověka furt přerušuje to hraní. A já to nechci nechat puštěný, protože jako...
přicházím o docela drahocený čas, že tím, že to nechám puštěný. Když to ten počítač může dělat všechno najednou, takže on nepřichází. Science of the planet to be unusually rich. Nezvykle bohatá na minerály. A... OK. Oh. Tento objev byl možný z velké části díky jistému členu Datarionovy posádky. Ta loď se jmenuje Datarion, že jo? Nebo ne? No ten vědec se jmenuje Datarion? Feldim. Tak... Jak se jmenuje? No to je jedno. Feldim the Matrix praises this protege highly. Takže ho oceňuje velmi. Velmi oceňuje tohoto mladého nadějného vědce. Můžeme mu nabídnout vědeckou pozici, což přidá plus 6. Jo ne, jmenuje se tak loď, tohle je pozice, kde jsou, sakra. On tady není. Tady, u těchhle z těch je tady napsaná ta loď. A u vědeckých tady není. Pod tím. Ale je to Datarion, loď je Datarion, dobrý. A nebo můžeme říct, jakože tam, kde je, tak tam odvádí skvělou práci, takže nebudeme nic měnit. Hele, nabídneme mu vědeckou pozici. Vědec zdarma. OK. Výborně. Vabrik Den Boknar. Máme vědce teďka novýho. To je super. Kolik máme ale vůdců? Leaders. 10 z 10. To je méně super. Počkej, já mám docela dost vědců, ale. Sobaka. Jaj. Sakryš. Science ship, tak, musíme to rozdělit. Založena frakce, ne. Nová frakce byla nedávno založena, blablabla, vedena věcem Jargimem, Den Vatragem, a nazýví se Church of Metaphysical Cleansing. Církev metafyzikálního očištění, no dobrý. A mají 50% happiness, to docela ujde, 5 populace. Hele, asi zabereme tohle teďka primárně, to vypadá docela zajímavě, nebo až to máme uzavřený. Construction complete, jasný, takže to by dáme s... To je šestkovej. Ty krásu. Šestkový vědec. A to by dáme... Co je tady? Tady jsou ty pulzující. Počkej, tohle jsou pulzující jezdy. Tohle je jiná anomálie. Šajt. Ale ono mě to pře... Nic. Nebudu se rozčilovat. Tím pádem já ale potřebuji prohodit. S. S. Bordel. Bordel v tom je lidičkové hroznej. Tak... Určitě zabereme tohle a tohle. Ale můžeme upgradeovat flotilku, ty zatím nic, ty... Ty tady asi zatím dodělej tyhle ty pitomí. Ty. Tak jo, a ta planeta, máme novou, 4 z 5 máme, OK. To jsme zde, dobrá. Bychom tam mohli přesunout nějaký lidičky, aby... Ale to je asi jedno, že? Minus 10% habitability, minus 5% happiness plus energy kredity, tak to je super, no hlavně, že tady je na energy jenom tyhle dva. Možná tohle zruším a dám to čistě na energy, ne?
Upgradeuj, tak. Ships upgraded. A, to jsem nechtěl. Nový kontakt. Spacefaring Empire. Pentulan Assembly of Systems. Militarističtí, fanatičtí, materialisti. Tak to by si rozuměli se Human Settler Republic, dobře. Taký pocit, že my máme samý militaristy tady kolem sebe. To nedopadne dobře, ale já vám říkám, to nedopadne dobře. Nech vás duchové dovedou za vašimi cíly. Naši občané vás zdraví v míru. Buď dobrý, Johnny Spartne. Schválně, kdo pochopí tuhle referenci? Buď dobrý, Johnny Spartne. Kdo? Tak nic. Jsem moc starý asi už. Noví přátelé se navzájem přibližují blíže k božství, nebo něco takového. To je asi jedno, co dám. Jakým s nimi máme vztahy? Minus 10, no hnedka. A kde jsou vůbec? Jo, tady, dobrý, aspoň jsou tady. Se poperou dřív mezi sebou. Já potřebuji objevovat, ale rychle. Drift, jo, to už jsme měli. Among Asteroids Surrounding Express. We have discovered an alien ship adrift. It's not responding to our attempts. Mimozemská loď, OK. Hele, můžeme dostat 500 minerálů, anebo vyzkoumat. Já to vyzkoumáme. A 1080 dnů. Construct ship on... Kde to je? Tady. Výborně. Stavíš? Začal stavět. Tak na to nesmím zapomenout, že to tam mám dělat. to se určitě stane. Vládce získal trade. Se podíváme. Jenom tady prvé postav. Zase jsou samý dvojkový. Já ty dvojkový nemám tak rád. Takový zbytečný. Co získal? Leader level cup 1, leader experience gain plus 20, wow. No jo, ale co se stane, když budeme mít 10, když budeme mít 11 těch vůdců a on zemře a bude jich už jenom 10. Tak budeme mít 11 z 10, předpokládám, že to není jako, že mi to někoho vyhodí. Máme leaders 10 z 10, ok, nemělo by to být 10 z 11? Construction complete. Okay. Leader level cup. Jo, level cup. Jsem idiot. Level cup, ne cup jako. Jasně, proč ne? Construction complete. Co chcete? Uzavřeli, jasně, my jsme se tam pohybovali až příliš často, že jo? Na tom vašem území. Tak, tohle vyzkoumej, ty pojď sem, tady jsme to prozkoumali, to je krásný, takže vy pojedete sem, co? Jo, aha, šestka, what the hell. Jo, vědce už máme, spousta věcí najednou, Vyzkoumej. Vyzkoumej, a tam možná můžu, zadat takhle, protože ten to vyzkoumá, půjde zkoumat sem a ten pak pojede sem. OK, co jsme vyzkoumali, modrý laser, to je krásný, a co nás čeká dále, už mi to samozřejmě nenabídne, destroyera znova, nebo to bylo tady. Planetary FTL Inhibitors, Starbase FTL, tady nemáme planetu na tému, že jo, nemáme. To je docela sranda.
tahle věc. To, s tím se setkáváme v tom Human Cell Republic, že jo, že útočíme na ty, jsme útočili a nemůžeme pak jet dál v tom systému, dokud nedobijeme tu planetu. Jo, a zrovna teď se jako se mi ani jako nelíbí tak nějak nic moc. UV laser to je ještě lepší, než jsme měli, ale zase další laser prostě. A další alternativu ve výzkumu. Máme tohle. Chrám postavíme, když tak tady. Tady postavíme normální vědeckou laboratoř. Dobrá. Hezké. Hezké. Energy grid. No my tady power plant. Ono to je asi jedno, ne? Ten bonus bude platit, ten platí furt. No, možná. Energy output. No, zase. Máme tady normální power plant a... Postavíme tady. OK. Tady populace... My nemáme zoo, že jo? Ještě. Nemáme. To tam teda nic stavit v tom případě nechci, ale... Třeba to je... Tam můžeme postavit zoo a... Jdete sem. OK, ships upgraded, to je hezké, kde se nám dělá populace, zde, OK, power plant, tradadý, tradada. Máme docela dost prostředků, helejte se. Možná... Speciální projekt dokončen, to byla ta loď, jasně, ta mimozemská loď. Takže co, jen to rychle projdu, stihneme ještě něco, vražda se tam stala, OK. Nalezen byl jenom jeden člen posádky. Amfibian, to je oboživelný, ne, dvounohý, který byl několikrát bodnut. Ship is by the death of its crew, up for grabs. OK, prostě pokročilejší technologie, dobrá. Tak, my to můžeme v podstatě přestavět, aby jsme to mohli použít, anebo to můžeme rozebrat a získáme plus 10% sublight speed. Vzhledem k tomu, že já teďka žádnou vědeckou loď nepotřebuji, protože jsem dvě koupil, jo, tak to rozložíme, tak. Tohle je úplně nejhorší. 1-1. A mohli bychom na Temu teda produkovat nový ty korvety nějaký, ať máme. Tady můžeme upgradeovat, vybereme určitě engineering. Tak a tady upgradeujeme tohle, potřebujeme trošku jídla, by to chtělo, tak tohle dokončeno, všechno dokončeno, já budu asi taky brzo dokončený a no, jasně, vyzkoumej to, tak tady, hele, vyzkoumej to, no, postav to všechno, ty tady, hele, tady anomálie nám přidala, velmi nedáli jsem to nějak, zkoumej, moc věcí najednou. ta hra vás zahlcuje, jak je to puštěný naplno, tak ta vás úplně bombarduje věcma. Nanopísek. To jsou taky ty obyčejný anomálie, to nebudeme ani překládat, prostě tam nějaký nanopísek. Plus 4 minerály a 250 engineering jsme získali, to je hezké. Všechno jsme postavili. Rodrigo, jasně. Dobrý.
ty se nudíš, proč se nudíš, protože nemáš co dělat, to tak bývá. Tak pojď sem, ty jsi tady, tak pojď sem už, tak. Speciální projekt, to jsou ty hvězdy. On the cruise arrival to Soval, they were able to confirm that the sensors were... Takže nakonec se ukázalo, že senzory byly skutečně poruchové. Takže to nebylo něco závažnějšího. OK. Selhání je pouze schod k úspěchu, nebo krok k úspěchu. 200 zkušeností pro sobaka a +4 a +4 energy kredity, to je hustý. A obě věci nám dávají stejné věci. Takže dáme tohle, protože je to pravda. S chybama se člověk učí a o krolech to platí dvojnásob. já myslím, že to dneska zapíchneme asi. Co? Zapíchneme to? A ještě chvilku pojedeme. Ještě 2 minutky. Ztracená byrokracie, co to je? Prime has fallen behind in infrastructure maintenance. Takže na té planetě tady tyhle trošku zaostaly. A buď to mi to dá tohle z toho, že tam mám 2 zablokované políčka, a nebo musím utratit 500 energy kreditů. 150, ale získáme unity. A minus 100 influence, to je docela dost, hele. To je docela dost. Jako v podstatě takhle, energy kredity stejně utratíme, že jo. Otázka je, jestli se nám vyplatí tradovat 100 influence za 150 unity. To úplně si nejsem jistý. Protože nás to brzí v rozvoji. Prdíme na to. Ovšem mě tady trošku zaráží jedna věc, a to, že jsou to červený ty políčka. Můžu to teda pak oddělat z té planety? To asi uvidíme. Jo, můžu, dobrý. OK. On to bude, jako ve výsledku to bude levnější, jo, ale... kolize s asteroidy, +3 minerály, dobrý. Nový skill. Co jsi získal? Research speed, Feldem. Jasně, zkoumej. Dobrý, zase spousta věcí najednou, prosím. Vav Aliens. Narazili jsme nějaký mimozemšťany. Máme minus jídlo, což není dobrý úplně. Moc věcí najednou. Hele, víte co, já to zbrzdím, protože to, co jsem dal stavit, build, jo, nic. Fakt se děje moc věcí a člověk úplně nestíhá a pak dělá blbosti. Takže, a konečně máme Aurelium. Hezké. Railgun, ale by ty krásu. Ne, dáme Aurelium. Co ono to dělá? 20% hit shield. No, to bereme. Jo, a teď jsme získali +4, +4, že jo? Osmičkovej na Sovalu. Jo, ty to stavíš ještě, OK. Dobrý. Tak, a ty tady děláš co? Ty tady neděláš... Jo, chce s námi komunikovat mimozemské... After successfully translating their language, we have established communication with DAR accumulators. Wow. To jsou roboti. We are DAR accumulators. Exterminate! OK. Myslím, že...
We have learned of new strategic resources encountered in earnest in the territories of Dar Akumulatus. To je výborný, a proč mi to říkáš, kde jsou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 planet. Darus. To je docela blbé, my budeme muset najít přístupovou cestu, která zřejmě vede odsud. Jo, my jsme se setkali s jejich tady těma, ale. Dobrá, jo, tebe jsem označil, ty pojeď sem survey system, tak. Dobrá, a mám ke pocit, že jsme asi zaostalí, že? Dar, s tím by se mohlo jít equivalent. Superior jsou, shite. Co je tohle? No. Okay. Tak, ježišmarja, to jsem zase přešvih trošku. Ten čas. Takže, protože tohle bude vše. To jsme zase udělali pár věcí. Jsme docela za vodou teďka lehce. Jídlo nám lehoulince tady nevychází. Můžeš jet sem. A... stavíme novou loď a pojedeme kolonizovat tuhle planetu. Je tak blbý, že zrovna tohle co je zablokovaný, to nemůžu odblokovat. Moc planet tady ale nemáme. Tady máme planet ještě, ale... jako moc happy z toho nebudou asi. Dobrá, pro dnešek vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Distant Stars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.